Znáte klasickou štědrovečerní polívku? Jo? No a my si připravíme jednoduchou rybí krémovou se šafranem, k tomu bude skořicový krém a nejsem na to sám. Ahoj Ivetko. Ahoj. Vítám Ivetku Bartošovou. Dneska mi bude k ruce pomocnice. Musím prásknout, že perfektně vaří a vaří ráda. Děkuju. Ráda hlavně. Nedávno jsem mi dal ochutnat ořechový kolač a jsem sklidil úspěch, tak bacha na to. Výbornej. Ivetko, máš ráda ryby polívky a tyhle ty věci, z kapra mám, všechno, dělám to, co je společného. A tuhle ještě neumím. Ještě neumíš, tak no. Úplně jednoduchá věc. Tak mě nauč. Klidně můžeš začít loupat dvě cibule, já ti ještě takhle dám kousíček česneku a my vlastně zarestujeme úplně jednoduše. Bacha, nebudeme dělat na másle, jak klasickou nějakou rybí krémovou, ale na olivovém oleji. Na olivovém oleji orestujeme česnek, cibuli, teď fenikl, takže to trošku hodíme do takového Provence stylu. Porek a dáme kousíček kury normálně z pomeranče. Necháme to pěkně prorestovat, hodíme tam šafrán, bobkový list, zalijeme to vývarem. A teď si něco řekneme jenom k tomu vývaru. Já už jsem si ho udělal dopředu, ale neboj, není z kostky. Kdyby byl z kostky. Já cítím už. Cítíš, že jo? Cítíš rybinu, přesně. Tady mám normálně na okraji připravený rybí vývar. A z čeho je? Jednoduše jsem uvařil 5 hlav, hodíš tam jednu celou mrkev, půlku celeru, kousíček petrželky, kořené a normálně necháš hodinku provařit. Super. Jo, a to mlíčí třeba, když se někdo dává do vývaru, já ho dávám zvlášť, protože my si ho krásně opečeme na šalotce, na másle a bude taková výborná vložka. Takže úplně jednoduchý recept. A na ten mražený my si uděláme takovou výbornou skořicovou zmrzku. Tak na ten mražený skořicový krém, co dostaneme až za chvíli. Takže dva stroužky. Dva stroužky. Tu cibuli můžeme nakrájet. Asi vezmu jinačinu už. Tu cibuli můžeme nakrájet klidně takhle nahrubo, protože když jsem říkal na začátku, tak budeme přikravovat jemný krém, který vlastně budeme mixovat. A je fajn, když na závěr při tom mixování do toho krému dáš kousíček masla. Víš proč? To máslo ti tam udělá takovou krásnou pěnu. Jo, že to, no, že to není takový ten klasický krém hospodský. Ale že jsou tam takový máš malinkatý, tak nevím. Ale jak jsi na to s česnekem? Já výborně, miluju česnek. Tak si řekni, kolik bys tam dala ty, já to nechám na tobě. Já bych tam dala ještě jeden. Tak klidně, ještě jeden, nebo tam šoupni rovnou dva. Se loupe, ale dobře tenhle, co? Jo. Tak, tenhle jo. My restujeme dál a pokračujeme. Tam to mám vyhodit? Tady. Tady je koš, ale když někdy nestíhám, tak to hážu tady. Abych se ti nemotala pod nohama, pohodě, to je dobrý. Klidně, jestli chceš, tak můžeš začít tady takhle míchat tu cibuli a budu krájet. Tak, fenikl nakrájíte zase normálně takhle na hrubo. A musíš to krát úplně na extrém, no. Fakt se to všechno zarestuje. Čím víc to hlavně budeš restovat, tím to bude mít lepší chuť. Vemte stroužek česneku. Žádný list, žádné strouhání, prostě normálně takhle rozdrtit. Rozmačkat. Přesně. Co vaříš nejraději vůbec? Já peču hlavně buchty, koláče. Takže vařím všechno. Sladký. Svíčkovou, táčky španělský. No. S čím nejraději? Včera jsem dělala gulášovou polévku, šunkofleky, klasika. Dobře, chlapi dobře. To mají doma rádi. Tak. Dobře, ona. Teďko, důležitá věc, toho pomeranče vlastně budeme používat jenom tuhle tu část té malé kůrky, ale je fajn ještě takhle krásně očistit, jo? Malinko to hnědne, nevadí? To nevadí, za chvíli tam budeme dávat zbytek, stačí prostě takhle tu kůru normálně očistit, seškrábnout a šup, hodit ji tam. Teďko šafrán. Prosím vás, šafran, když ho nemáte, tak ho tam jednoduše nedáte. Nedávejte kari, protože to má úplně jináčí chuť. A jak říkala Ivetka, opravdu malinko. Když tam hodíte tuhle skleničku šafranu, tak jste rovnou přišli o nějakých 5 500 korun. Kecám asi, já nevím, 2 500. Ale hlavně byste z téhle skleničky připravili 200 porcí výborné rybí krémové polívky. My opravdu použijeme, sledujte, tohleto množství. A nebo si to trošku ještě vylepšíme, dáme ještě trošku, ne? Tak jo, no. Tak trošku. Jsou ty to, Vánoce. Přesně, ať je to veselější. Je dobrý vždycky ten šafran zarestovat na olej, protože on ti pustí lepší aroma a hlavně tu barvu. Teďkom tam hodím normálně porek. Jako hodně netradiční recept. Porek, šafran, pomeranč, člověk by si myslel, že dělá nějaký dezert. Dezert budeme dělat taky, ale na ten se dostaneme. Teď tam normálně takhle boukneš 3 bobky, přesně tak.
Můžeš je umixovat, ale potom předsedit, protože když se ti šprajcne bobek v krku, jak to není žádná, jak já říkám, žádná hit paráda. Takže takhle vlastně rozjetý ten základ máme, který potom budeme zalívat jenom tím vývarem a necháme normálně 20 minut provařit, dáme sůl, pepř a na závěr umixujeme. A my se rovnou můžeme vrhnout vlastně na mlíčí. Na mlíčí. A já mám připravené dvě šalotky, ale asi dáme jenom jednu šalotku. A tu šalotku jednoduše takhle nakrajíš najemno. A vlastně budeme používat máslo. A na másle pozvolna tu šalotku jenom lehce jakoby podusíš. Mm-hmm. Tak. Přidáš tam to mlíčí a to mlíčí fakt chce 5 minut na másličku lehce hřát. Ochutí se soli a pepřem a je to výborná vlastně vložka do té polívky, jo? Jasně. Že to není jenom krém, že si to něčím vylepšíš. Tak to zalijem, co myslíš, Živčo? Já myslím, že jo. Jo? Takže dávám máslo na tuhle pánev, na které budeme pozvolna dusit tu šalotku. Tak, jo. Člověk jak nemusí říct, co má podat přesně. Takhle. A ona hned ví. Výborně. Tohle si musím pořídit domů. Všichni si myslí, že to je nějaká zednická špachtlet. Jo, není to. Je normálně věc. Cukrářská potřeba. Ti pak řeknu webovky toho cukrářského shopu. Mm. A už tam klidně můžeš dát tu napíšu šalotku. Ježíškovi. A píš. Teďko mi jenom to mlíčí, když budete dávat, prosím vás, do toho. Do té pánve, do rendlíku, do hrnce, já nevím, v čem to budete dělat, to je jedno, ale není jedno to, že byste tam hodili takhle to mlíčí, akorát byste rozdusili tu vodu, jo, bylo by to zbytečně lehce nahořkli. Je fajn si vzít to mlíčí a nepatrně takhle osušit na tom papírovém ubrousku. Teďkom ten základ, když se na něho kouknete, jak se vám bude zdát hodně tmavý, počítejte s tím, cokoliv vždycky umixujete, tak o 50% vám ze světla a hlavně my si tam pak dáme ještě to másličko. Takže budeme mít nádherně prostě takovou krémovou konzistenci té polivky které a barvu. Udělá tu pěnu. Tak, tak. Ano. Chceš tak ochutit šalotka. Mlíči? Ochutit? No. Tady máš sůl, pepř. Tak jo. Použij mlínky a normálně jednoduše, takhle poprvé krásně. Poprvé chutím mlíčí. A já tam ještě dám šafra, mně se to nezdá. To... Fakt jo. Aha. A když ti to nebude chutná, tak to pak můžeš přiznat, normálně mi můžeš prásknout. Nic se neděje. Tak si to sjedeme. My máme vlastně rozjetý základ na výbornou krémovou rybí polivku. Jako vložka nám poslouží tato krásně opečené mlíčí, které pozvolna budeme dusit jenom vlastně na té šalotce. K tomu hodíte normálně, vůbec se to nebojte, tohle množství tymiánu, protože ten tymián s tím mlíčím to krásně provoní. Ano. A nemusíš to sekat, to je výborný. Já strašně nerad potom vždycky něco krajím a sekám, tak to uděláme takhle rustikálně. Takže si vezmeš takhle ten tymián a dej tam třeba z polovinu množství toho mlíčí a pozvolná to opravdu fakt necháte takhle v klidu hřát. Vůbec se nic neděje. Jak seš na tom, stíháš v pohodě? Já stíhám. Nejsem na tebe rychlý. Tak můžeme jít rovnou na to sladký. Takže chlapi jsou strašně rychlí jo, ve vaření. Hlavně dělají bordel, viď, v kuchyni. To no a ty neděláš, nedělám, ale... no. Já se na tebe dívám v televizi. Jo, děkuju, já jsem nějaká výjimka. Jseš tak. Výjimka. Děláme plác. Říkal jsi jenom půlku? Jo, protože zase, kdybychom dali veškeré množství, tak se to zbytečně začne moc jakoby dusit. Máš tu nějaký kapesník nebo něco takového? Je ti země do breku? Je to čest nosu. Jo, takhle. Tak tady máš, že mám tady kapesníku. Takže trošku tomu teďkom přidáme. Tomu mlíčí, aby se víc začalo hřát a pak ho v klidu zase slumíme a necháme volně takhle dusit. Tak, tohle bychom měli, tak si rozjedeme to sladky. Co ty na to? No, můžeme. Tak jo, takže na sladky jednoduchý mražený skořicový krém. Budu potřebovat 6 žloutků. Poprosím tě, Ivetko, jestli podáš polevkou lžíci. Ano. Tady máš cukr krupice a hoď 3 vlastně lžíce toho cukru, perfektní, do té misky k těm žloutkům. Teďkom vezmete vanilkový lusk a úplně jednoduše... Pardon. Ten se vyškrábne, že jo? Bo ještě od pomeranče prst. Přesně. Takhle ho vezmeš a plochou stranu nože, šup, vyškrábneš ty zrnička. Ano. Jo? Tak, prázdný lusk si můžete dát třeba tady k té čokoládě.
protože tu budeme potřebovat. Takže si to trošku sjedeme. 6 žloutků, 3 lžíce cukru, trošku vanilkového lusku, vyšleháme ve vodní lázni do husté pěny, abychom ty žloutky pasterizovali. Čokoládu. 150 gramů mléčné čokolády necháme rozpouštět úplně jednoduše. Takhle. Dobře. Nic na tom není. Akorát je důležitá věc, pro diváky, jestli nestihli, tak máme v rendlíku vodu. Dost důležitá věc. Stačí nad párou jenom. Jo, nesmí to být na sucho, jinak vypražíte misku a můžete vyhodit i ten rendlík. Nemám otočit mlíčí? Jo, klidně. Otoč to, perfektní. No a my můžeme pozvolna začít šlehat žloutky s cukrem, protože až je budeme mít našlehané žloutky s cukrem, tak je spojíme. Ze 150 gramů je rozpuštěné čokolády. Těm žloutkům ještě přidáme deci kávového likéru, trošku skořice. A když říkám trošku, tak myslím tohle množství. Jo, 2 lžičky a krásně budeme šlehat ty žloutky ve vodní lázni do husté pěny. Takhle neustále. Mhm. Oni se hlavně dokonale našlehají, naberou na objemu a potom to spojíme s čokoládou a na závěr už dáme jenom 3 deci našlehané smetany jako šlehačku. Ano. Můžeš šlehat lehce? Budu. Díky. Pomůžu. Tak, my jdeme udělat normálně klasickou šlehu. Takže 3 deci, teď to bude šlehat, předtím by to nešlehalo. 3 deci dobře vychlazené smetany. Když budete mít teplou, tak se vám srazí a nenašleha. A taky, když si koupíte 12% smetanu, tak s tím žádnou hitparadu neuděláte. Takže fakt, aby ta smetana měla 30%, takhle jednoduše zapnete a můžete jít na 2 minuty pryč. Ale na 2 minuty, když to necháte šlehat 5 minut, budete mít nádherné, výborné domácí máslo. Co šlehá, Ivetko? Já myslím, že už je hotová šlehačka. To vypni, já už jsem taky ušlehaný. Máme krásně. Výborně, krása. Teď to zase vždycky tyhle ty šlehané věci. Rozdejchávám 5 minut, takže se omlouvám, jestli dokonce pořadu už nevydám u sebe větu. Byla to makačka, když jsem ti pomáhal. Ten vanilkový lusk, který se provonil s tou čokoládou, tak vyndáš. Teďkom je důležitá věc použít gumovou stěrku. Ano. To je nebezpečný. To se omlouvám, to si neber nějak osobně. To po mě teďka hodil Radek, jo? Sekírku. Omlouvám se. Otec byl malinko neklidný. toho večera, přesně tak. Tak, potřebuješ takhle promíchat tu čokoládu. Přesně. Je taková vlažná teď. Tak, teď si můžeš vzít metličku, tuhle. Tuhle tu, ano. A vlastně teď se bude zdát, že se ti to srazilo. To je normální věc, která se zachrání tím, že tam přidáš tu našlehanou šlehačku, ale tu šlehačku už budeš zabalovat jenom tou gumovou stěrkou. Jasně. Proto jsem říkal, že to je důležité. Jsou příjemně, no. To vím. A jestli říkáš, že ráda děláš bublaniny a tyhle věci, tak to víš přesně, že... Ano. Že to tak má být. Výborně. A teďkom ukážu část. Tak. Takže tohle dáme pryč. No, asi sem. Takhle hezky... Vlastně jemňounce zamíchávat. Pracovat, přesně tak. Jo. Tak já ti tam dám. Tak já budu pracovat, jo. Celé množství té smetany. Výborně, uděláme si plac. Takhle připravený ten základ na ten krém, mražený z kořicový, dáte do formy. Zase vezmete 2 jednoduché folie, dáte je přes sebe, protože ten krém, když zmrzne, tak vám se potom hůř dá vyklopit. Tak proto 2 ty vrstvy, aby vám to jednoduše neprasklo. My vlastně už tenhle rendlík nebudeme potřebovat. Takhle připravené mlíčí ještě můžeme obživit, že si vezmete lehce listou petrželku a to mlíče můžete vypnout. Už ho zase zbytečně dál nedělejte. Ne, že byste ho protáhli a ono by uschlo nebo by bylo suchší, ale... Zase chceme, aby bylo krásně takové křehounké, jo? Když ho vyloženě provaříte zbytečně moc nebo prorestujete, tak to mlíčí má spíš tendenci být na jazyku jak blato a to my rozhodně nechceme. To my nechceme. Takhle. Petržel, Libeček by šel taky, viď? Jo, šel. Ten jo. Tak, mlíčí je hotový. Můžeme dát v klidu takhle stranou, dál se nedělá. Teďko. Tak. Já jsem hotová. Kolik jsme tam dali těch bobkových listů? 3. Díky.
Já jenom jak dlouho mám hledat, víš? Takže to je jeden. Druhý. Jeden byl malej. Byl malej? Mhm. Malý, pomoravský. Tady je. Jo. Tady je. Malý, viď? Jeden malý. Po ostravsky. My známe dobře jedno místo, že musíme říct. Ty jsi z Frenštátu, nejsi z Frenštátu, Stránovic. Já jsem z Frenštátu, Stránovic. Stránovic, ano, no, ano. My jsme tam měli chatu, takže... Jsme krajani. Přesně tak. Já vím, koho si mám vybrat do pořadu. Takže, takhle vlastně základ na ten krém, bez žádné mouky. Hezky nalijete. A začneme mixovat. Se zlekl. Docela jo. A teď to krásně můžeme vypnout. Začne světlat, žloutnout a bude výborný ten krém. Takhle připravený ten základ. Prosím. Nádherně jsi mi to zamíchala, děkuju. A já to dokonale rozliju všude možně, teď akorát ne do té formy, ne? Ten zbytek si můžete dát do lednice, nechat zatuhnout a budete mít zase výbornou pěnu, ale my chceme mít ten mražený krém. Ano. Takhle lehce jenom s tím vždycky klepni, abys tam neměla vzduch. A zabalím. Zabalíš. A nechat nejlépe 12-24 hodin. Víš, co je kouzlo televiz? Tohle. Ano, vím, že vyndáš hotovej. On ten krém je trošku zmrzlejší, tak je dobrý ho vždycky před vlastně podáváním nechat 5 minut lehce povolit. A pak krásně krajíme plátky. Krém si dáme bokem. Počkáme, až se domixuje. Omáčka, ale krásně krém. Teda bělá. A ještě to máslo. To máslo ti tam udělá úplně samé. Takže doděláme, zázračný. Dokončíme a můžeme jít podávat. A nebo úplně jináčí, aby nebyl prostoje. Tak můžeš oddělit žloutky od bílku? No jasně. My vlastně ještě budeme šlehat ten sabajon. Takže Ivetka nám oddělí žloutky bílky od bílku. Kam? Bílky sem, žloutky tady. Tak, másličko. Takže cukr, jo? Přesně tak. Při lžíce? Teď jsem se chtěl zeptat, kolik jich tam dáš. Chtěl jsem se chtěl jsem říkala na 5 žloutků, asi 3, no. Tak nějak. Přesně. Tak jsem to... Na závěr do toho krému hodíte takhle maslo. Super. A teď k těm 6 žloutkům dáme 3 lžíce cukru, 1 jablíčko, které jsme lehce orestovali na másle a nakrali na drobné kostičky. Takže to celý, jo? Přesně. A 150 ml jablečného džusu. A zase pro změnu si kašpi hodíš prudké šlehání ve vodní lázni do takové husté pěny. Nebo chceš ty? Tak hele, můžeš začít. Pak mě vystřídáš. Pak tě vystřídám. My máme hotový krém, který ochutnám. Vypadá krásně. Opět netradiční zase ryby. Polívka, vánoční, perfektní. S tím mličím to bude úplně dokonale. Můžu jenom takhle. Necháme ještě probublat a máme hotovo. Takže teď si dáme ještě 3 minutky, madam. Děkuji. Díky. Takového intenzivního šlehání a nakrajeme si mražený krém z kořicovi a máme hotovo. Tak to košní. Výborný. Jo. Skvělý. Myslel, co z tebe vyjde. Takhle krásně ten jablečný sabajon může teda doprostřed talíře. Tam krásně cítit to jablíčko. Jo. Ze žloutku, co by člověk nevěřil, že dokáže. Pěkně prostě takhle můžete zakrojit ten mražený krém. Můžeš vždy třeba sice nesezónní malinu, ale teď pro změnu sezónní a originální badian se skořici. Perfektní. Vypadá to krásně. Teďko to mlíčí. Polívka nám tady voní. To mlíčí, dej tam normálně celý i s tím tymiánem krásně upečený. Vůbec se toho neboj. Vezmu naběračku. Tak tuhle polévku udělám na štědrý den. A tu pěnu, ten výborný krém z toho, tam takhle nalej.
No a my jsme připravili výbornou kremovou rybí polívku, netradiční štědrovečerní. To jsem uvařila já. Ivetka, já mám tady skořicový mražený krém a my vám přejeme společně dobrou chuť. Dobrou chuť.